Hospodin je slitovný a milostivý, zhovívavý, nejvyš milosrdný. Drazí bratři a sestry, když blížíme se k závěru tohoto roku a začátku dalšího roku, vítám vás právě slovem, který je pro nás jistotou, který je pro nás základem, slovem, na kterém můžeme se opřít. Hospodin je slitovný, milostivý, zhovívavý, nejvyš milosrdný, protože on je láska. A právě na základě toho chceme mu být vděční, chceme mu děkovat za to, co za náma, ale chceme také mu přinést to, co je před náma. Posaďte se prosím a zahájme společně první písní, která ještě navazuje na to období, ve kterém jsme, protože pořád jsme v období vánočním nebo povánočním, a proto zahájíme koledou Slyš, jaká to líbá píseň, pokud dobře pamatuju. Pozvedám své oči k horám, haleluja. Modleme se. Všemohoucí náš Pane a Bože, my ti děkujeme za to, že můžeme vyhlížet tvou pomoc od tebe. Děkujeme ti proto za to, že počátek i konec všeho patří tobě. Děkujeme, že vše, co se děje v našem životě, rok minulý, ale ten nový, který je před náma, do kterého nás uvádíš, to všechno je ve tvých rukou. Vyvyšujeme tě, že jsi nad časem a kontroluješ všechny události v životě každého z nás. Děkujeme ti, že nám připomínáš, že každý den, měsíc i rok je tvým dárem, který máme moudře využívat. Ukaž každému cestu, po které nás chceš vést. A proto přicházíme k tobě ve jménu našeho Spasitele, Ježíše Krista, který právě pro nás stal se slovem v těle. Děkujeme ti za to, že v něm přišla ta nejlepší zpráva od tebe, že máš nás rád. A proto na základě toho chceme s důvěrou jít spolu s tebou každý další den. Tobě se, drahý Pane, odevzdáváme, když přicházíme k tobě v moci Ducha Svatého. Amen.
Poslyšme, prosím, nyní první čtení a bude to čtení z dopisu apoštola Pavla k Římanům. Budeme číst verše z 8. kapitoly od verše 31. do 39. Římanům 8, 31, druhá část až do 39. verše. Je-li Bůh s námi, kdo proti nám? On neušetřil svého vlastního syna, ale za nás všecky jej vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všecko? Kdo vznese žalobu proti vyvoleným Božím? Vždyť Bůh ospravedlňuje. Kdo je odsoudí? Vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a který byl vzkříšen, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Kdo nás odloučí od lásky Kristovy? Snad soužení nebo úzkost, pronásledování nebo hlad, bída, nebezpečí nebo meč? Jak je psáno, denně jsme pro tebe vydáváni na smrt, jsme jako ovce určené na porážku. Ale v tom ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Jsem jist, že ani smrt, ani život, ani andělé, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani žádná moc, ani výšiny, ani hlubiny, ani co jiného v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši, našem Pánu. A blaze těm, kdo Boží slovo nejen slyší, ale zachovává je ve svém srdci. Než jako odpověď na Boží slovo vyznáme naši víru, prosím, zůstaňme ve stoje a zaspívejme společně píseň 595. A nyní společně vyznejme naši víru slovy apoštolského vyznání. Věřím v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncem Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svátých, odpuštění hříchu, vzkříšení těla a život věčný. Uslyšíme nyní pěvecký zbor. Yeah.
co se děje, věř, že svoji pomoc má. Kdo byl s uplynulým rokem spokojen, byl úspěšný, dobrý nebo špatný, co nám tento rok přinesl? Chtěl bych několik vzpomínek o významných momentů a výročí. V lednu jsme si připomněli 50. výročí upálení studenta Jana Palacha, který svým činem chtěl vzkoupit republiku, aby se postavila na odpor vojenské okupaci v srpnu 1968. V červenci bylo další 50. výročí, byl to let Apollo 11 na měsíc a Armstrongova památná věta o kroku člověka a skoku pro lidstvo. Vzpomínám si, jak jsem to tehdy nadšeně prožíval, přestože jsme ještě neměli televizi. Tehdy v uvolněné době se dali koupit brožurky s dokumentací a technickým popisem rakety Saturn V a program Apollo 8 od čísla 8. Máme Silvestr, tak dovolte krátkou vzpomínku na český lidový humor v tehdejší doby. Pár let po tím, co Američané přistali na měsíci, tak Houstonu volali prezidentovi v Americe. Rusáci přistali na měsíci, pane prezidente, co máme dělat? Klid, nechte je, natírají měsíc na červeno, nechte je, klidek. Pane prezidente, už je půlka červeného měsíce, klid, nechte je. Pane prezidente, už je tři čtvrtě měsíce na červeno, tak se tam zeberte, leďte, až to dodnatírají, tak tam napište bílým písmem Coca-Cola. Takže český národ opět nesklamal. A při této příležitosti ještě obdivují více boží stvoření země. My tady na severní části země koule ještě jak šták, jsme nahoře, nějak se na té polokouli udržíme. Ale co ti na rovníku, že se udrží z našeho pohledu ve vodorovné poloze, nebo taková Jižní Amerika, Austrálie, Antarktida, která z našeho pohledu je vzhůru nohama. To už jde úplně mimo lidské chápání. Jak je to stvořené, že jsou stále součástí země a raději ani nemyslím na to, že tato celá naše země se stále přesně otáčí a obíhá kolem slunce a že její pohyb se vůbec nezpomaluje. Který fyzik mi to vysvětlí? Jak velké boží dílo, a k tomuto tématu bych chtěl přečíst pár veršů. Žalm 8. Vidím tvá nebesa, dílo tvých prstů, měsíc a hvězdy, jež si tam upevnil. Žalm 89. Tvá jsou nebesa, tvá je i země, založil si svět a všechno, co je na něm. Žalm 136.
nebe se učinil důmyslně, zemi na vodách překlenul oblohou, slunce, aby vládlo ve dne, měsíc a hvězdy, aby vládly v noci. Jeho milosrdenství je věčné. Chválu zdejte Bohu nebes, jeho milosrdenství je věčné. Pomalu nám končí rok, tak ještě z poslední knihy Zjevení, 12. kapitola. Proto jásejte nebesa a všichni, kdo v nich přebýváte. Rád bych přečetl všechny další verše z žalmu, které mě oslovili, ale to by nezůstal prostor pro slovo a výklad bratra faráře. Dokonce už roku zbývá už několik hodin. Ještě bych chtěl připomenout nějaké další výročí. V listopadu jsme si připomněli výročí revoluce, takzvané sametové, a velký změn v naší republice a koncem prosince, volba prezidenta Václava Havla. A jenom si vzpomeňme krátce na povolačné dějiny v Československé republice. Za vlády prezidenta Gottwalda seděl Husák ve vězení. Později byl prezidentem. Za vlády Husáka byl ve vězení Václav Havel, který byl zvolen komunistickými poslanci za prezidenta. Máme skutku zajímavé až usměrné dějiny. Pomalu končí tento rok a nyní si podívejme, co bude v nastávajícím roce 2020. Všimli jste si, v okolí kostela se dělali nějaké věci, postavil se altán, sice není ještě úplný, je bezbariérový přístup do kostela, takže do nového roku bych vyhlásil takové heslo, je tam ještě práce jak na altánu. Čekají nás ještě terénní úpravy, elektro, přívod, dlažba, střecha, je tam to ještě dost. A nyní se skloníme k modlitbě. A k tomu bych chtěl takové téma, aby jsme mysleli v tom příštím roce hlavně na bratry faráře. Každý z nich má na starost jeden sbor. Bratr farář Mojmír Blažek má Fridek, administruje. A bratr farář Marcin Pilch administruje Orlovou. Takže vlastně tady pracují na dva úvazky. Takže Kriste, skláníme se na konci tohoto roku a chceme hlavně poděkovat, co jsme mohli prožít, mnohdy těžkosti, rodinné události, ale i radosti. Děkuji za zdraví, za to všechno, co můžeme přijímat, za bratry faráře, které nám vykládají slovo, přibližují. Prosím tě, provázej je a my jako sbor, abychom ji dokázali stále podporovat a vážit jejich práce. Myslíme také na ty nemocné, kteří jsou v domově nebo v nemocnici, za blízké a známé, které potřebují naši podporu, laskavost, někdy slovo, někdy pomoc. Amen. Ještě ohlášky nebo oznámení. Dnes proběhne sbírka na sborové pracovníky. Všem srdečně děkujeme. Zítra na nový rok budou bohoslužby v 9 hodin s večeří páně a sbírkou na sbor. V pátek 17.30 setkání střední generace a povídání bratra Přemka Pali o Izraeli a jeho pobytu. V neděli 5. ledna budou bohoslužby 7.45 polské z večeří páně a 9 hodin české hlavní. Tam bych vás chtěl všechny moc srdečně pozvat, protože bude ještě něco. Víc nemám mluvit. Nechte se překvapit a přijďte srdečně pozvání, nejen ode mě. Modlitevní místnost modlitev 24/7 je otevřená do neděle 5. ledna. Rezervace na webové stránce www.modlitby24-7.cz/český Těšín. Od 6. do 10. ledna proběhne v Těšíně alianční modlitevní týden. Letošní téma je Pravda o nápravě a vychází z odkazu Jana Amose Komenského. První modlitevní setkání proběhne v pondělí 6. ledna, vždy to bude v 17.30, tady v našem kostele a téma jazyk, řeč a média. V úterý bude na Scéavu na Nivách, ve středu církev Bratrská, ve čtvrtek křesťanské sbory na Mojské a v pátek v 18 hodin setkání a povede to mládež a apostolské církve. Rozpich těchto zhromáždění si můžete vyzvednout na listci u východu z kostela. A zborové setkání žen se v lednu nekoná.
To je všechno, co mám ohlásit. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pana Ježíše Krista. Slovo, které chceme naposledy v tomto roce, které chceme jak uslyšet, tak i přijmout od našeho Pana, budu číst z knihy proroka Izajáše z 30. kapitoly, přečtu verše od 8. do 19. Izajáš 30, 8 až 19. Nyní jdi, napiš to před nimi na desku, zaznamenej do knihy a zůstane to svědectvím do posledního dne navždy na věky. Neboť je to lid vzpůrny, synové prolhání, synové, kteří nechtějí poslouchat Hospodinův zákon. Říkají vidoucím, nedívejte se, a těm, kdo mají dar vidění, neukazujte nám, co je správné. Jen nám pochlebujte, jen nás balamuťte. Opusťte cestu, odbočte ze stezky, přestaňte se svatým Izraele. Proto praví svatý Izraele toto. Poněvadž pohrdáte tímto slovem a spoléháte na útisk a převrácenost a o ně se opíráte, proto vám tato neprávost bude jako rozestupující se trhlina v bortící se nedostupné hradbě, jež se zhroutí náhle z nenadání. Bude to jako když někdo rozčiští hliněný džbán, naparť nelítostně, že se nenajde po rozbití ani střípek, aby se v něm dal přenést oheň z ohniště, či nabrat voda z louže. Neboť toto praví panovník Hospodin svatý Izraele, v obrácení a stišení bude vaše spása. V klidu a důvěře vaše vítězství. Vy však nechcete. Říkáte nikoli, utečeme na koních. A v skutku budete utíkat. Ujedeme na lekkonohých.
a v skutku vaši pronásledovatelé budou lehkonozí. Jeden tisíc z vás uteče před pohruškou jediného. Před pohruškou pěti utečete všichni a zůstanete jako opuštěná žeč na vrcholu hory, jako korouhev na pahorku. Hospodin vyčkává, chce se nad vámi smilovat, vyvýší se, slituje se nad vámi. Vždyť Hospodin je Bohem práva, bláze těm, kdo ho očekávají. Až, drahý Pane, my ti chceme dnes děkovat i za toto silné slovo. A chceme, Pane, abys ty sám k nám promlouval. Abys nám, Pane, dovolil tím správným způsobem pohledět zpět na rok, který je za náma. Nejenom proto, abychom zavzpomínali, ale především proto, abychom se ponaučili a mohli věrně s tobou kráčet příští rok. Proto prosíme, abys sám, ty sám promlouval ke každému z nás. Amen. Drazí bratři a sestry, ne, často jsem tady dole, a to ne proto, že vás nemám rád a spíš jdu dále od vás, ale protože jakožto cizinec potřebují více hledět do svých poznámek a přece jenom tam na té kazatelně je to takové trošku pohodlnější. Tady mám dojem, že někdo trošku nedomyslel ten pult a takové A4 poznámky prostě se tady nechtějí vejít a pořád vždycky přemýšlím, jak to tu mám naskladat, abych nějak mohl k vám promlouvat a přitom vidět na to, na co potřebuji. Drazí, doufám, že jste se nevyděsili toho slova, které jsem vybral na tento rok. A není to nakonec můj vyběr, ale je to opravdu text, který evangelická církev navrhuje právě na závěr toho roku. Protože pokaždé, když končí rok, člověk prostě bezděký zamýšlí nad tím, jaký ten rok byl, jestli ho může zařadit jako povedený anebo neúspěšný. Máme tendenci hodnotit všechno černobíle, to znamená, to bylo dobré, to bylo zlé, říkáme, končící rok, možná na jedné straně mluvíme, končící rok nebyl nejlepší, protože prošli jsme opravdu neradostnými událostmi, dokonce tragédiemi. Naše vlastní chyby také nás svedly někde. A pak dodáváme, nikdy už asi nebude líp. A nebo říkáme, příští rok se to musí změnit. A nebo říkáme, v tomto roce se mi vedlo celkem dobře. A dodáváme, je třeba udělat vše, aby nebylo hůř. A nebo vše, aby bylo ještě líp. Razy, máme tendenci hodnotit plynoucí čas, ten ubíhající čas, ale právě toto slovo nám připomíná, že z toho hlediska to není nejdůležitější. Ano, my chceme se podívat na to, co je za náma, ale nejenom, abychom to ohodnotili, ale především proto, abychom si udělali pro nás správné závěry. Když člověk upřímně a poctivě hodnotí rok, který je za ním, nevždy ho může vyhodnotit jednoznačně. Říkáme, no, měli jsme trošku z toho, co nebylo nejlepší, prožili jsme dny těžké, ale také i byly dny radostné. A musíme uznat, že na mnoho věcí prostě nemáme vliv. A proto, drazí, důležité je, jaké závěry ze svého hodnocení si uděláme. Zkusme se proto na to podívat z hlediska situace, ve které se nacházel vyvolený národ, ve které se nacházel Izrael právě v době proroka Izajáša. Konkrétně jižní Izrael, to znamená Judea, protože tam působil prorok Izajáš.
Izajáš, ale i Judea pozoruje, že časy, které se blíží, nejsou nejlepší. Na severu se rozšiřuje rozmáha Asyrie, jejíž síla od určité doby narůstá. A pro království severního Izraele bude vážnou hrozbou. Potom i pro jižní část, pro Judsko. Izraelci si skutečně uvědomují nebezpečí, které jim hrozí, ale nejsou schopní pohlednout na sebe kriticky. Říkají, proč Pán Bůh dopouští takovou situaci? Stejně jako nejsou schopní vyvodit ze své bohaté historie, kdy procházeli obdobím mimořádného požehnání a kdy obdobím prokletí. Jakoby ve svých závěrech úplně zapomněli na to, jakou roli v tom všem odehrává Pán Bůh. Zkoušejí prostě tu záležitost vyřešit po svém. Takže my, když rozebíráme končící rok a situaci, ve které se nacházíme, jaké závěry z toho vyvodíme? Izrael jakoby úplně zapomněl, že všechno, veškerá moc, vláda patří stvořiteli a ne jim. Patří jejich Pánu a Bohu. A pokoušejí se o spojenectví s Egyptem. Přitom se dopouští mnoha trestuhodných chyb, přichází o své jmění a koalice s Egyptem se vůbec neosvědčí. Žádnou pomoc jim to nepřinese. Za žádnou cenu si však Izrael nechce dokázat, že si neporadí sám. Naopak chtějí ukázat, že jsou někým. Takže člověk si lehce vybuduje a zvykne na pocit jistoty, který po určité době může být velmi zhoubný, zradný. Pocit jistoty, že některé otázky situace je schopen zvládnout sám. A je to velmi nebezpečné. A je to postoj, který hrozí každému z nás. A zvlášť pro nás věřící je to nebezpečné. Člověk po delší dobu neprochází žádnými nezvykle obtížnými zkouškami a pokud vede poměrně klidný a příjemný život, pak začíná tak trochu fungovat na principu nějak to přece zvládám, nějak si porádím. A následně to právě ten pocit nás tlumí vědomí, že jsme zcela závislí na Panu Bohu a že ho potřebujeme opravdu ve všem. A když člověk zjistí, že některé věci v tomto světě vůbec nejsou tak zlé, začíná se Panu Bohu vzdalovat. Až se nakonec sám sebe ptá, zda Pana Boha vůbec potřebuje. A když se vyskytne nějaká hrozba nebo ohrožení, automaticky se snaží poradit si sám. A zapomíná na to, že vedle stojí nebeský Otec, který ho chce chránit a vést. Izrael zdá se, že zašel ještě o jeden nebo dva kroky dál. Protože na Izajášova důrazná varovná slova, která zní, neboť je to lid vzburný, synové prolhání, synové, kteří nechtějí poslouchat Hospodinův zákon. Tak tento lid volá, říkejte nám něco jiného. To říkají těm, kteří mají zvěstovat Boží zvěst. Říkají vidoucím, nedívejte se a těm, kdo mají dar dění, neukazujte nám, co je správné. Jen nám pochlebujte, jen nás balamuťte. Nechtějí vidět a uznat svou vinu, nechtějí se změnit. Dokonce přímo říkají, opusťte cestu, odbočte ze stezky, přestaňte se svým svatým Izraele. Možná někdo z nás řekne, no přece my nejsme v té situaci. My jsme v úplně jiných okolnostech.
Ale drazi zkusme se zamyslet, jestli náhodou v minulém roce ten náš největší nepřítel nesnažil se nás dovést právě k tomuto bodu. Ne najednou, že prostě jsme jednoho dne se rozhodli, že nebudeme mu důvěřovat. Ale prostě malý krok po kročku. Razí člověk, který dobře zná svého Boha, se může do takového stavu dostat, a to vlastním přičiněním. Proč? Protože v určité chvíli postupného, ale opravdového vzdalování od Pana Boha, Boží principy a způsoby Božího jednání se stanou prostě nepohodlné. Dokonce nám přímo začnou překážet. Proto, když se ohlížíme zpět na končící rok, jistě je dobré si uvědomit, co bylo dobré, ale také i co bylo zlé. Co bylo příjemné a co bylo těžké. Ale nejdůležitější otázkou je otázka, kde v tom všem byl, nebo jakým způsobem v tom byl přítomen Pán Bůh. Kde bylo jeho místo? Byl Pán Bůh opravdu mým průvodcem? Nebo jenom jsme se snažili, abychom ho někde kolem sebe viděli? Vedl mne skrze chvíle dobré i nepříjemné, nebo byla to moje vlastní cesta? A nebo jsem se snažil kráčet sám svou vlastní cestou o vlastních silách? A tímto dával jsem druhým i sobě najevo, že prostě to zvládnu. Že něco znamenám. Pán Bůh skrze proroka Izajáše to, co Izraelci učinili v Judeji, nazývá jménem. A říká, poněvadž pohrdáte tímto slovem a spoleháte na útisk a převrácenost a o ně se opíráte, proto vám tato neprávost bude jako rozestupující se trhlina. Razy pohrdání Božím slovem, to je něco, co nepřichází najednou, ale co často přichází v důsledku různých skutečností. A spolehání na lidské způsoby při řešení dané situace, tak jak v případě Judska, to právě násilí a převrácenost. To je vina, která jako trhlina signalizuje brzký a náhlý pád. Razy cokoliv zkoušíme budovat, tvořit, o něco usilujeme, ale děláme to na vlastní pěst, dříve nebo později je to odsouzeno k neúspěchu. Nic z toho prostě nebude. Jestliže o tom mluvíme v kategoriích našeho života, je to velmi vážné varování. Řekněte, přece tím, že jsme dnes v kostele, dáváme najevo, že chceme žít s Panem Bohem a pro Pana Boha. A já věřím, že to tak opravdu je. A opravdu jsem rád, že právě ke konci roku se nás opravdu hodně sešlo. Měl jsem strach, že nás tady bude jenom hrstka, ale opravdu mě potěšilo, když jsem uviděl, že je nás tady právě tolik, nebo tolik, co v neděli, nebo dokonce i víc než v neděli. A věřím, že to je důkaz toho, že opravdu chceme přinést sebe a své srdce Panu Bohu. Ale musíme si uvědomit, že žijeme v jistém smyslu v podobné době, jako ve které žil prorok Izajáš. Je snadné nechat si namluvit, že můžeme jít dál o vlastních sílách. A drazi, pokud máte pocit, že toto slovo prostě neplatí ve vašem životě, protože jste úplně někde jinde s Panem Bohem, tak to jsem velmi rád. Ale vezměme to slovo jako opravdové varování a určitá směrovka pro rok příští. Protože ten příští rok může vypadat úplně jinak. A věřte mi, že ďábel se bude snažit udělat všechno,
proto, aby každého z nás nějak svést. A on je v tom opravdu dobrý. Drazi, důležité je ohlednout se zpět. Zjistit, co bylo těžké, zlé, náročné, co dobré a povzbuzující. Ale ne svým vlastním pohledem, podle měřítek našich zkušeností a možností. A proto potřebujeme, abychom se zastavili a dovolili mu, Pánu Bohu, aby k nám mluvil. Protože, jak říká Izajáš, Hospodin vyčkává, chce se nad námi smilovat. Vyvýší se, slituje se nad námi, vždyť Hospodin je Bohem práva. A proto blaze těm, kdo ho očekávají. Drazi, upevněme se, že každý den budeme mít opravdu pro něj čas. Protože jinak Satan bude tím, který bude mít nás v hrsti. A podle toho, co říká Pán Bůh, zkusme zjistit, zda to dobré, co mě potkalo, je opravdu tím Božím požehnáním. A pokud ano, buďme Panu Bohu vděční. A dnes chceme něco víc říct právě o vděčnosti za to, že můžeme být takovým sborem, jak my jsme. Ale zkusme zjistit možná, jestli ty příjemné situace, příjemné věci, které jsem zakusil, jestli to náhodou nejsou věci, které jsem si vzal sám, bez svolení Pana Boha. Drazí, většina z nás všímá, že dobu, ve které žijeme, je třeba vidět jako obtížné období. Bohaté na těžké zkušenosti, lidé hodně chybují, dochází k tragediím. A proto je tak důležité dávat pozor, abychom byli blízko Boha. Abychom si každý den našli čas právě na to, aby on k nám promlouval, na čtení jeho slova. K přemýšlení, co mi skrze dané slovo chce Pán Bůh v dané chvíli říci. A proto si říkám, že to slovo očekávání, protože my čím dál asi si odvykáme od očekávání. My chceme mít všechno hned. Ale když máme čas pro Pana Boha, tak očekávejme, nebo čekejme, až on opravdu nám poukáže to, co chce nám poukázat skrze to slovo. Ať to slovo opravdu prověřuje a prosvětluje každou naši myšlenku, každé slovo, každý náš čin. Ale také i to, co jsem možná neudělal a co Pan Bůh očekával, že udělám. Kež Pan Bůh je pro nás světlem, kež jeho slovo je pro nás světlem na každý den. Drazi, zkusme zjistit, jestli mi v končícím roce nechybělo právě to, abych vyvodil správné závěry pro nejbližší dny, měsíce a možná nejbližší rok. Drazi, je třeba si čas do času položit otázku, koho chceme poslouchat v našem životě. Protože těch hlasů, které nás chtějí vést, které nás chtějí strhnout tam nebo jiným směrem, je opravdu hodně. Žijeme ve světě, ve kterém prostě z různých stran někoho slyšíme. A otázkou je, jestli začneme panikařit a nezamyslíme se, ale budeme hledat a realizovat svá rozhodnutí v tom celém chaosu různých hlasů, anebo začneme volat a čekat na jeho jednání. A pamatujeme na to, že jeho slovo je vždycky v souladu s tím, co je správné. A proto prorok Izajáš nás na závěr neskutečně povzbuzuje a říká, neboť lid bude sídlit na Sionu v Jeruzalémě, nebudeš už nikdy plakat. Milostivě se nad tebou smiluje,
až budeš upěnlivě volat. Uslyší a odpoví ti. Drazi, možná jsme ve svém životě občas znechuceni tím, že Pán Bůh na naše modlitby neodpovídá tak, jak chceme, alebo ne tehdy, když chceme. Ale pamatujme na to, že Pán Bůh je Bohem, který vidí opravdu mnohem dál. A On ví, jak správně každou událost načasovat. Žijeme ve světě, který nepřeje dobru, který nechce Boží požehnání. Ale pamatujme, že Pán Bůh, ten, který nás tak miloval, že dal svého jediného syna, což vzpomínáme právě o Vánocích. Ale který také se rozhodl, že ten jeho syn půjde na kříž. Ten Bůh, který má přece celý svět ve svých rukou, ten nám chce přát a dopřát to dobré, to nejlepší. On nás chce podporovat v každém okamžiku našeho života. Otázkou je, jestli chceme si hrát na to, že my to opravdu nějak zvládneme, že jsme natolik zkušení, že prostě nevždycky musíme se obrácet na Pana Boha, a nebo se rozhodneme, že budeme přijímat každý den jeho dar dobroty, milosti pro celý nasledující rok. Drazi, nikdo z nás neví, co ten příští rok nám přinese. Ale Pán Bůh jasně říká, že my se opravdu nemusíme o to starat. A to, co chceme udělat na závěr roku, to chceme mu děkovat. Chceme mu ovšem přinést to, co nás možná tíží. Nejenom naše viny, ale možná i ty zkušenosti, které jsou pro nás opravdu těžké. Opravdu náročné. Možná zkušenosti, ve kterých jsme začali pochybovat, jestli Bůh ještě má všechno ve svých rukou. A proto přinesme mu to vše. Uvědomme si také, že závěr roku nám také připomíná o tom, že jednou přijde závěr našeho života. Ne úplný konec, protože Ježíš je tím, který dává život, který nikdy nekončí. Ale závěr našeho života tady na zemi. A proto teď na závěr toho slova, které doufám bude pro vás především povzbuzením. Chtěl bych, abychom, já bych chtěl pro vás zaspívat píseň, kterou jsem, možná někteří z vás pamatují, zpíval před více než 10 lety tady. A to jsem ještě tady nebyl u vás. Ale byl jsem na dvou návštěvách u vás. Samozřejmě česky jsem ještě zpívat neuměl. Ale zaspíval jsem právě píseň, která je písní, kterou církev zařazuje do písní na závěr roku anebo na začátek roku. Proč? No, protože píše ji člověk, který je a uvědomuje si to, že je u závěru svého života. Člověk, který končí v koncentračním táboře. A věřím, že ta slova, která jsou opravdu hluboké, že zasáhnou i vaše srdce. A proto ti z vás, kdo můžete, připojte se k této písni. Je to, věřím, neskutečná modlitba člověka, který si uvědomuje, že odchází. I když je člověkem mladým, i když je člověkem zdravým, no, později asi už ne, ale člověkem, který mohl ještě dlouho žít. A v té situaci se ocitl jen proto, že chtěl být věrný Božímu slovu, Boží lásce. A proto byl protivníkem toho, co dělali nacisté. On jako Němec
prostě se rozhodl, že půjde tou správnou cestou. A kež faráš Bonhoeffer, protože o něm je řeč, jej pro nás ve slovech své písně povzbuzením k tomu, abychom plně jemu důvěřovali. Zkusme společně zaspívat tuto píseň. Przez dobrą moc Twą, Panie, otoczony przeżywać mogę każdy dzień i rok. Wiernością Twoją jestem pocieszony. Wiem, że mnie wiedzie Twej miłości zwrot. Lecz moje serce dręczą stare grzechy i gniecie brzemię ciężkich cierpień znów. Dlatego szukam, Panie, Twej pociechy. Ach, nie omijaj mnie, o Zbawco mój, gdy do stale mnie ochrania. Nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. Choć, Panie, dajesz kielich mi goryczy i chcesz, bym wypił korniego do dna, to jednak dusza ma na Ciebie liczy, że Twoja miłość nam ratunek da. Niech dzisiaj ciepło Twoje światło płonie, przed którym pierzchnąć musi życia noc. Daj nam wytchnienie w dzieci Twoich gronie, byśmy wysławiać mogli Twoją moc. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. A gdy nastanie cisza upragniona, daj mi usłyszeć dzieci Twoich śpiew. I niech też dusza moja utęskniona dostąpi wejścia do ojczystych sfer. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień.
Kázi či z vás, kteří možná nemohli pochopit vše ty slova, tak můžete se podívat do českého kancionálu na píseň číslo 70. Myslím, že je to ta stejná píseň, ale trošku jinak tam jsou rozdělena ta slova a jiný nápěv. Ale věřím, že obsah víceméně je stejný. Drazí, budeme se nyní modlit, prosím, povstaňme k modlitbě. Všemohoucí náš Pane a Bože, Ty, který jsi panem celého světa, ale také i našeho života. Z Tvé otcovské ruky jsme přijali rok, který je za náma a za který Ti nyní děkujeme. Chvalíme Tvoje jméno a s vděčností Ti děkujeme za mnohé dáry i za požehnání v našem životě, práci a službě. Chránil jsi nás od zlého, naplňoval jsi nás vírou a naše srdce naději. Skrze své slovo jsi v nás vzbuzoval odvahu a jistotu, že jsi s námi Ježíši Kristu a že žádná moc nás nemůže odloučit od Tvé lásky. Zachoval jsi od zlého naše domy, rodiny, církev, náš národ i naši zemi. Provázel jsi nás bezpečně skrze i skrze nebezpečí, která nám hrozila. A proto, drahý Otče, děkujeme Ti, že jsi panem všeho. Protože Ty nejenom víš o všem, ale všechno máš také pod kontrolou. Děkujeme Ti, že jsi panem času a že žádná situace, žádný problém v našich životech Ti není cizí. Děkujeme Ti za to, že i když nám ji otřasají různé obávy z budoucnosti, můžeme kráčet do dalšího roku naplnění Tvým pokojem, protože víme, že příští věci jsou ve Tvých rukou, neboť Ty jsi věčný Bůh. Děkujeme Ti, že v rukou takového Boha můžeme hledat ochranu pro další dny. Ochranu, ale na úrovni věčnosti. A proto prosíme, aby nikdo z nás nechtěl činit následující kroky bez Tebe, ale bezmezně Ti důvěřoval a vše Ti svěřoval. Proto Tobě se oddáváme. Každého z nás, naše rodiny, sbor, naše město, region, ve kterém žijeme. A děkujeme za lásku a dobrotu, kterou nás obdarováváš ve svém synu Ježíši Kristu. Prosíme Tě s pokorou a důvěrou, dej, abychom Tě lépe poznávali. Abychom opravdu věděli, jaká je Tvoje vůle a poznávali Tvou dobrotu. Zachovej nám jistotu víry, pokoj i radost z daru spasení. Dej nám, prosíme, zdraví a sílu k další práci i službě ve prospěch společenství, ve kterém žijeme. A pokud nám z lidského pohledu bude něco chybět, tak děkujeme Ti za to, že Ty, Pane, víš, co děláš. A dobře víš, jak nás máš vést. Proto vzbuď v nás ducha bdělosti a očekávání, ducha vytrvalých modliteb a ochotné lásky. Ať nad námi bdí Tvůj duch a daří nás věčným pokojem. Vyslyš nás skrze Ježíše Krista, našeho Pana Spasitele, když právě Jeho slovy ještě jako Tvé děti k Tobě voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvoje je království, i moc, i sláva, na věky věku. Amen. A pokoj Boží, který převyšuje naše pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl na celý další rok. V Ježíši Kristu, našem Pánu. Amen. Tady zaspívejme ještě společně píseň 65 a potom už přejdeme
k děkování Panu za minulý rok. Píseň 65. Jak jsem říkal, chtěl bych, aby nyní zazněly slova poděkování vám všem, kteří jakýmkoliv způsobem se zapojujete do různých služeb. Já pro to poděkování budu tady dole potřebovat Honzu Bílka a proto poprosím Honzu, jestli by mohl přijít sem dolů. Bez obav, nic ti tady nehrozí, prostě tě tady na chvilinku potřebuji a stihneš potom k další písni se dostat zpátky nahoru. Drazí, dovolte, že já nebudu děkovat jmenovitě, protože to bychom tady seděli dost dlouho a stejně bych na někoho zapomněl. To je takový seznam různých služeb, které už vytváříme pár let. Já jsem když si začal, potom to doplňoval Mojmír párkrát, když měl tady bohoslužby na závěr roku. Dnes jsem to trošku upravoval, protože přece jenom když něco je živé, tak se mění a stejně tak mění se i služby ve sboru. Ale ne až tak drasticky, takže budu chtít zmínit všechny ty služby, nejenom proto, abychom poděkovali vám, kteří sloužíte, ale právě proto, aby ti z vás, kteří možná hledají nějaké své místo ve službě tady ve sboru, pojď sem dopředu, můžou trošku zjistit, co se právě v tom sboru děje a že opravdu tady se člověk může na různá místa, v různých místech zapojit. A já začnu právě od našich varhaníků, protože to je taková služba jedna z hlasitějších, a je to služba dost náročná, o to víc, že nám bohužel ubývá varhaníku. A proto my už s bratrem Mojmírem tak trošku deptáme po patech těch, kteří umí hrát a povzbuzujeme je k tomu, aby nám vypomohli. Takže chci opravdu poděkovat všem varhaníkům. Zvlášť chci poděkovat Jiřímu Romanovi, který mi celých 10,5 roku, co jsem tady hrál na polských bohoslužbách, rozhodl se, že už kvůli tomu, jak se cítí, že bude končit s hraním. My mu budeme chtít ještě nějak možná 5. ledna poděkovat i na polských bohoslužbách i s nějakým dárkem. Ale za to máme dárek ne pro varhaníka, ale máme dárek pro našeho, jak se česky řekne, trumpetistu. Honzo, to ne proto, že
že jsi někdo prostě výjimečný než všichni ostatní, i když seš. Výjimečné je to, že nám se opravdu líp zpívá, když ty hraješ na, a doprovázíš nás také na svou trumpetu. A někdo z mladých lidí zjistil něco, co si říkal, že opravdu se ti bude hodit. A proto jsme se rozhodli, že ti to věnujeme jako darek. A tímto nejenom poděkujeme, ale poprosíme, abys pokračoval a nepřestával nás tady doprovázet na svém nástroji. A opravdu my ti děkujeme. A při potlesku, který za chvíli uslyšíš, tak zkus nám možná ukázat, co tam máš v tom darku. A děkuji. Doufám, že to nebude malé nebo moc velké. Tak co tam je napsané? Tam je napsané anglicky ve jménu Ježíše hraju. Takže očekáváme, že nadále v jeho jménu budeš taky pro nás hrát. Moc krát děkujeme, Honzo, a těšíme se na další. Když varhanici, tak i kostelníci. Víte dobře, že situace se trošku změnila tím, že onemocnil bratr Jiří Javorský. I když pořád potichu ještě máme naději, že se k nám vrátí, když se jeho stav zlepší. Ale vypomáhají nám jeho manželka, také, no říkal jsem, že nebudu jmenovat, ale jedna z pastorových, víte která, Lia. Ale vypomáhají také i mladí lidé a za ně opravdu děkujeme. Jsou tady lidé, které taky dobře znáte, kteří nám uklízejí tady v kostele a ve sborových prostorách, kteří dbají na to, aby byly i květiny na oltářním stole nebo někde tady vepředu. Takže za ten vystroj taky a úklid jim moc krát děkujeme. Chci také zvláštním způsobem poděkovat pěveckému sboru za to, že věrně slouží, a zvlášť dirigentovi a tomu řeknu jmenovitě, a i bratru Erichovi Klapšťovi, který opravdu se pořád stará o chod pěveckého sboru, jo, který dělá to celé zázemí, a je vidět, že prostě je to jeho srdeční záležitost. Děkuji těm všem, kteří vedou různé skupiny v našem sboru. Mládež, dorost, střední generace, biblické studium, které tady bývá ve středy. Ale myslím, že chtěl bych možná takovým výjimečným způsobem vypíchnout ty, kteří se věnují našim dětem, protože jak to odborníci, nejenom my, říkají, to se zdá, že je ta nejdůležitější služba v našem sboru, protože tak jak ty první léta našich dětí jsou velice důležité, jak je budeme vést a vychovávat, tak je velice důležité to, co uslyší a to, co zakusí právě v těch prvních letech tady i v našem sboru. Takže děkuji všem tetam a strejdům, tak se to skloňuje, kteří slouží dětem, a přejeme vám opravdu, aby Pán Bůh pořád občerstvoval vaše síly a byl tým, který vás v tom vede. Kež i ta služba je pro vás opravdu ne zátěží, ale radosti, jak i každá jiná služba v tomto sboru. Děkuji všem sestrám, ale nejenom sestrám, kteří se podílejí na občerstvení po bohoslužbách nebo vypomáhají v kuchyni při různých událostech. Máme občas opravdu větší události, nebo jak to říct, jak například poslední večernice nebo v listopadu, kdy jsme tady hostili celý seniorát na konventu. Děkuji všem těm, kteří se zabývají
takovými akcemi, které jsou jenom jednou do roka, ale jsou to opravdu velice důležité akce, jako Noc kostelu nebo společné zpívání kolet během večeru kolet na Štědrý večer. Ti z vás, kteří byli letos, tak viděli, že to byla opravdu požehnaná akce. Bylo nás asi dvakrát více než teď v kostele a většina z těch lidí to byli lidé ne z našeho sboru, takže opravdu nás to těší. Děkuji všem těm, na kterých už trošku narazil Pavel, protože on k něm patří, a kteří zabývají se údržbou kolem kostela, kolem sboru. No a v poslední době právě ten altán, který, jak se ukázalo, vyžaduje opravdu hodně práce. Ale také nás těší, že máme i bezbariérový přístup do našeho kostela. Těm, kteří nás zvučí, děkuji. Těm, kteří promítají písničky, možná pro vás se zdá, že to je taková jednoduchá věc, sedět a klikat při počítači, ale když vám tam něco nejde, nebo někdo vám tam nakrmí ten počítač ne tak, jak má, tak to potom je, nevím, jak to říct, ale je to. Děkujeme Milanovi, který natáčí věrně bohoslužby a díky tomu můžete se vrátit potom k našim bohoslužbám, nebo ti z vás, kteří nemůžou se sem dostat, můžete právě na internetu je sledovat a one velice rychle jsou na internetu, už 2-3 hodiny po bohoslužbách můžete si je chybí mi slova dneska. Děkuji všem těm, kteří nám vypomáhají při pohřbech a zvlášť zpěvem, protože to je velice důležitá služba. A vidíte, při té příležitosti jedno oznámení, na které jsme zapomněli, protože zemřela jedna z těch sester, kterou určitě mnoho z vás dobře znalo. Zemřela sestra Anna Sabelová ve věku 88 let z Ropice, která nejenom, že sloužila v našem sboru, byla také v určitém období, myslím, že i ve staršostvu. A pro mě byla to jedna z těch věrných sester, která chodívala po každé na biblické hodiny, a to ještě nedávno byla na biblických hodinách. No ty poslední měsíce nějak už to byly měsíce, kdy prostě nebyla schopna a které strávila dokonce v domově důchodců. Pohřeb bude v pátek 3. ledna ve 13 hodin z Ropické kaple tam na hřbitov. Děkuji těm všem, kteří se zabývají právě správcovstvím na našich nebo při našich kazatelských stanicách. To znamená ve Skupné Lhotě, ale také i v Ropici. Skupná Lhota patří k nám, budova ve Skupné Lhotě. Ropice patří z CAVu, ale přece jenom za náš sbor je tam sestra Macurová, která se doposud starala o mnoho věcí. Také už není v nejlepším zdravotním stavu, ale věřím, že najdou se další osoby, které budou v tom potom pokračovat. Děkuji také těm, kteří nám vypomáhali hraním na pohřbech, a to ne, samozřejmě nejenom varhanice, ale i ti, kteří hrávají na housle. Těm, kteří se snaží, nesnaží, ale starají o chod kanceláře. Většinou v kanceláři jsme my, to znamená bratr Milan a my faráři. Ale jsou též občas bývají lidé, kteří nám nějak vypomáhají při některých prácích brigádně, takže za to také vám děkujeme. Děkuji těm, kteří se zabývají křesťanskou službou. Sestra Helenka Češlarová dělá to už léta, ale těší nás, že k ní se připojují další a věrně je v tom doprovází Milan, který také navštěvuje hodně lidí na různých místech.
Těm, kteří se zabývají našimi financemi, to znamená našim ekonomům, ale také i sestře pokladní a účetní. Těm, kteří tisknou pro nás nedělní listy. Tam je celý, nevím, jestli česky se tak říká štab, prostě celá skupina lidí, která se tím zabývá. No ale ti z vás, kteří aspoň trošku ví, co znamená vydat prostě nějaký časopis, tak to je opravdu pracná práce a proto jsou potřební různí lidé. Těm, kteří nám prodávají knihy, všimli jste si, že tam také dochází k určité změně. Brat Erich Klapša to pomálu tak vypouští, ale ne úplně. A sestra Vanda to přebírá, tak jak před rokem, myslím, v tom pomáhal také i bratr Josef. Těm, kteří se zabývají databází našeho sboru, na tom pracují také několik lidí. Těm, kteří nás zachraňují, když máme problémy s elektřinou. Sestrám, které se zabývají těmi růžemi tady vedle kostela a které jsou opravdu takovou krásnou vyzdobou, takže vám taky děkujeme. Děkuji všem vám, kdo se v létě věnujete svůj čas a věnujete dětským táborům a mládežnickým. O tom by také šlo mluvit hodně, ale já jsem opravdu vděčný za ty lidi, kteří věnují často své dovolené nebo svůj volný čas, aby zorganizovali ty tábory. Vám, kteří jste prostředníkami, co se týče pomoci na Ukrajině, to znamená, jsou v kontaktu s Nogovými a s pomocí Těšnického Slezska. Těm, kteří nějak nás povzbuzují k jiným takovým misijním aktivitám, jako je pomoc uprchlíkům, nebo kontakty se sociálně slabšími rodinama, nebo vyjezdy do Ebenezeru. Všem vám, kteří se připojujete na bohoslužbách, buď nějakými písněmi, anebo nebo prostě nějakou další službou. Děkujeme těm, kteří vedou setkání žen a také těm, kteří se podílejí pastoračně na službě našeho sboru. A zvlášť chci poděkovat Milanovi, který opravdu věrně navštěvuje jak nemocnici, tak i teď už dva domovy seniorů a Geronto centrum. Takže jsme rádi, že můžeme i tam za náš sbor sloužit. Já nechci říkat moc, protože asi to stejně nevyjadřím tak, jak bych měl, ale chci jenom zdůraznit, že opravdu vaše služba a vaše podpora, to pro nás kazatele je něco neskutečného. A věřte, že když o tom, co se děje v našem sboru, vypravíme na jiných místech, tak často lidé nahlížejí tak trošku s takovou zdravou závistí, že, nebo žárlivostí, že také by chtěli, aby tolik se dělo v jejich zborech, zvlášť když jsou to menší zbory z naší církve. Drazi, přeji vám, aby každý z vás, kdo stojí v jakékoliv službě, abyste vnímali, že je to něco, co od vás chce Pán Bůh, k čemu vás vede Pán Bůh, a přeji vám, aby to, co děláte, přinášelo vám takovou satisfakci, spokojenost, že děláte něco, co přináší radost Panu Bohu, a přeji vám, aby bylo to i radostí pro každého z vás. Děkuji vám ještě jednou a nyní zaspíváme píseň 73 a během této písně proběhne sbírka na zborové pracovníky, to znamená na ty z vás, kteří zapojují se pravidelně do různého druhu služeb a věnují opravdu hodně času různým službám během roku. Zpíváme píseň 73.
Hospodine, ty jsi stále ten tyž. Haleluja. Drazí bratři a sestry, než se ještě budeme modlit, dovolte, že vyřídím vám ještě jednu informaci a prosbu. Tak jak jsem říkal, nikdy nevíme, co prostě nás potká. A teď mi manželka sdělila, že jeden z našich příbuzných zdá se, že vážně onemocnil, že má metastázy kvůli nějakému nádoru, který ještě nenašli, kde je umístěný. A proto vás vroucně prosíme o modlitbě. Prosím, povstaňte v modlitbě. Pane Ježíši, náš drahý spasiteli, my ti děkujeme, že jsi počátkem i koncem, alfou i omegou, že do tvých rukou smíme svěřit další rok, do kterého z tvé milosti vstupujeme. Prosíme tě, buď s námi, abychom každý den začínali a končili s tebou a každá chvíle patřila tobě. Protože, jak si uvědomujeme, nikdy nevíme, kdy přijde závěr našeho života. A proto, drahý náš Pane, zvláštním způsobem ti chceme přinést ty všechny, kteří v té době zapasí s různými nemocemi a zvlášť ti, kteří neví, jak jejich nemoc dopadne. Přináším ti nejenom toho mladého člověka z Polska, ale každého, kdo buď z našich blízkých, známek nebo zborovníků zapasí s různými chorobami. Pane, prosíme, abys byl na blízku každému z nich a především, aby tě prosíme, aby i ty těžké chvíle vedly k tomu, aby každý z nich opravdu uvědomoval si tvou přítomnost a jak velmi tě potřebují v každé chvíli svého života. I my, drahé Pane, si to uvědomujeme, proto děkujeme ti, že ty nejlépe víš, jak nás máš vést. A my tě prosíme o tvé každodenní požehnání nejenom pro nás, ale pro naše blízké, naše rodiny a zvlášť prosíme za nemocnými. Odevzdáváme se do tvé milosti v Duchu svatém, který je nyní přítomen nejenom v tomto kostele, ale i v našich srdcích, v našich životech. A děkujeme ti, že můžeme odpočinout ve vědomí toho, že jsi s náma. Přicházíme jako tvé děti ve jménu našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Amen. Pán Bůh požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh rozsvěti tvář svou nad vámi a budiš vám milostivý. Pán Bůh obratíš tvář svou k vám a dejš vám svůj časný i věčný pokoj. Amen. Na závěr zaspíváme píseň číslo 69. 69.